Český vojitíky masa máme dostatek, ale jsou problémy s tím, že dovozy zbožího, který zase tlačí, jsou cenově v podstatě úplně někde jinde. Není problém to, že bychom u nás neuměli vyrobit vlastnější kuřata než jinde a vejíčka zlatá. Myslím, že ty naše náklady na jednotlivých komoditách, o kterých jsem mluvil, jsou nižší než v těch státech, z kterých se dováží, ale problém je ten, že ty komodity, o kterých mluvím, jsou dotované z národních dotací a tím pádem se na ten trh lehčeji dostanou, protože samozřejmě prodejce pak má z toho větší profit a má zájem o ty dovozové věci. Jak pro další informaci, situace v roce 2016 byla domácí vajíčka 55%, dovoz 45%. Takže téměř každý druhý vajíčko je dovezený zvenku. Co se týká prvních svých měsíců, tak ta situace je obdobná, ještě naopak se zdá, že těch vajíček bude domácí 52% a ten zbytek dostat bude dovezený. Co se týká masa drůbežího, tak ta situace je téměř obdobná. Tam v podstatě dovážíme zhruba 43% podle roku 2015-16, 43% a 67% je vlastních. Já k tomu bych rád řekl několik slov z pohledu kvality a kontroly. Co se týká naše zboží, tak my jsme kontrolovali, že to vajíčko dáme na trh, a to je 7x. Začínáme od kontroly osiva, jeho moření, pak kontroly vlastně zpracování toho a sušení toho obilí. Kontrolujeme všechny komponenty, které jdou do směsí. V podstatě kontrola je i samozřejmě na výkonových stájích, kde se sleduje všechno možné. Salmonela, jak se stěry, pak samozřejmě probíhá další kontrola, která je na jatkách. No a pak samozřejmě kontrola je, jak vám tady určitě bude seznamovat pan ústřední ředitel, v skladech a pak ještě na pultě. Takže myslím si, že naše vajíčko, které je z České republiky, je kontrolovaný tak, že si nikdo ze spotřebitelů, to znamená z našich obyvatel, nemusí o českou vajíčku mít strach, jestli si ho koupí, že je nějakým problémům. Že ty kontroly jsou tak rozsáhlé, že si myslím, že na trh se dostane jen vajíčko kvalitní.